Vítám vás tady zase u Smiteu, je to zase Public Test Server a tentokrát bych vám chtěl představit další patch, ve kterém bude tady ten nový Anubis a ještě další skiny a hlavně nová arena, takže to všechno určitě ukážu. A uvidíme se ve hře, teď se lognu, tak zatím zdar, uvidíme se za chvíli. No tady v menu konkrétně nic nového není, to je všechno co už tu bylo, jo tady, Solid Hornet, což je jeden z těch skinů a to je všechno co tu je takhle v menu. Jako mechanicky a muzenka. Pěkný. No a pak je tu zase co chcela. A přejdeme rovnou k těm skinům. Že Kumbakarna má skin Yetiho, který je exkluziv, takže bude pravděpodobně v truhle, ale k těm se tady nelze dostat. Aspoň teď. Takže nevím, ale vypadá dobře. Vypadá hodně dobře. Prostě Yeti, no. Je ty, co utrhl strom. Další je tu pak ten Solid Hornet, který získáte za to, že hrajete 20 zápasů v lize. Myslím, že nemusíte ani vyhrát, stačí hrát a za ten achievement dostanete tady ten skin, takže myslím docela dobrý. A on nevypadá ani špatně. Rakety na křídlech. Pak Ahmuzen Cup má ještě tady ten, úrovně 2 za 250 gemů. Killer B. A poslední ze skinů je potom Chuck, který má taky úrovně 2 skin. Boom Chuck Laka. A je docela pěkný. Má novou masku na obličeji a má takovou svítící sekiru, nebo jestli má ještě něco jiného. Asi na ramenech má ještě upgradeovaný ty. No, určitě. No a teď to hlavní. Nový Anubis. Vypadá suprově. Konkrétně se mi líbí ten jeho rekolor. Dřív se mi vůbec nelíbil, protože mi přišel takový divný, ale tady na tom novém vypadá hodně epicky. Jinak Stargazer a Gravehound, ty vypadají docela stejně. Nejsou zase až tak odlišný. Takže zase takový rozdíl až není, no. Ale jo, jako menší upgrade by byl. Aspoň tady teda v texturách, co tak koukám. Jinak samozřejmě i Golden, ostatní. Legendary, ten je docela pěkný a Diamond, ten bude určitě úplně epický, no. Říkám, tohle bych chtěl, no, jenomže ten Mastery 10, na to se dostat za Anubise, za kterýho moc neumím. To bude taky hardcore. No, tak teď bych vám mohl něco ukázat. Tak vám ukážu ještě, tak vám ukážu oba dva skilly úrovně 2, který teďko můžu. Jinak ještě nemají ty ikony, jo, co jsem tak koukal. Furt mají základní ikonu, ale tak až to bude přímo normálně v klasické hře, tak tam budou mít určitě svoji. Vypadá takhle zhruba. Ability jsou stejný. Má takový trošku upgradeovanější tělo, vypadá spíš jak čmelák. A nevím, hlavně má ty nožky nahoře, ty dvě přídavný. Říkám, schopnosti jsou stejný. Jo, pořád stejný. Ale vzhledově jako pěkný. Ještě čáka. Pak se asi mrkne. To je jako vypadá taky zajímavě, no. Má tu masku. A možná se mi teda víc líbí ten základní. Protože ta maska je taková divná.
Vypadá trošku jak kdyby mu hráblo, ale ono nevadí. A ta sekira je hodně pěkná, tu bych si jako nechal. Tu předám na normálního čáka. Nebo spíš tomuhle bych dal novou masku. No, ability jsou taky stejný. Akorát teda samozřejmě seká tou sekirou. Tohle i na hlavě to má trošku jinačí, ale vypadá dobře. A co jen tě rozsekám? Můžu dát schopnost zdarma. No, takže taky pěkný skin, no. Ty zbylý dva vám ukázat nemůžu, protože ten achievement, to si tady ligu fakt nezahraju. Protože je to testovací server a truhlu si koupit nemůžu, protože to je jaký blahá, že to nejde. Tak se asi kouknem na arénu. Ikonu mám teda pořád stejnou. No, startovní gold můžeme nechat. Hodíme si... Aha, dobře bugnutý. Rá, dobrý. A veme Manubis. To je kolor. Taky má furt starou ikonu, ale ten Anubis má už novou, ale in-game má starou. Ty vypadá fakt úžasně. Tak jo, tak zkusíme teď novou arénu, jsou tam nový kempy, nebo no, buffy jsou stejný, ale jsou tam nový, jakoby nejsou tam ty kyklopové, a jsou tam místo nich zvířata takový, takže to bude hodně zajímavý a bude to příjemná změna. A ta mapa vypadá hodně epicky. Těším se na to, až si budu moct zahrát normálně v PvPčku a... Jo. Bude to good. Tak, jsme tu. Uchvatný, ne? Jinak ability prostě... Jednička je trošku změněná. Dvojka asi ani moc ne. Trojka je jako stejná. Bekování má teď pěkný. Takže jako jo, líbí se mi Anubis. I ta arena. No a potom, až se spawnou, tak tamhle jsou minioni. Koukneme na ně později, protože se prvně tady nafarmíme. Hajzl. Doufám, že ho ještě doženu. Ale to už asi ne. Ale jo. Heh, máš to. Jinak vidíte, že teď má zobrazenou i pasivku. Myslím, že můžeš jít zase domů, já. Heh. Jen si zdrhej. No, jinak jako... Já se beknu a pak kouknu na ty kempy. Jo, pak vám ukážu ultimátku. Takže na mana kempu je tady ten ještěr, ten nějaký leguán, nebo bazilišek, nebo kdo ví, co to má vejt. Takovýhle ještěr. No, líbí se mi to, jak je to celkově teď trošku jiný, jo. Tady je lev, který mě asi rozseká, protože ten bude mít spíš damage, jak to tak vypadá. Protože je to na damage campu, jak je to docela logický.
No a tady je divoký prase, takže... Jo? Je to teď promakaný. To fakt musím uznat. Cože, on se tak nalevlil za tu chvilku? Děláš si srandu? Aha, fail. Jsem dal mě bot, no nevadí. Neměl jsem zůstávat tak dlouho v tom kempu. Protože on se teď nalevlil na minionech a ještě mě porazí. No to fakt ne. Jo, jinak tady je ten nový portál, do kterého lezou minioni. Aha, CC imunita. Umřeš. Jinak podle mě z těch abilitek je pozměněná akorát jednička a ultina. U té ultiny se mi líbí, že už tak jakoby neblokuje ten výhled, což dělala předtím. Jo, fakt jako, tohle bude další pěkný update. Už to vidím, že přijdu do hry a každý druhý enemák bude Anubis. Jo, ta ultina, nový zaměřovač a hlavně předtím strašně dala takový světlo, který vám oslňovalo výhled, takže jste skoro neviděli. A tohle byl docela zásek. Jo, takhle vidíte úplně pohodička. No problém. Hezky. Taková animace, jak tam naskáčou, to snad taky předtím nebylo určitě. Jinak voice pack mu zůstal stejný. Sakra. Ale jak tam ty minioni vlítávají, to je docela pěkný. Dojdu si na kemp, sundám lva. Jo, je to tu v podstatě úrovni, že vylezli z těch klecí, jo. A ono to možná je i animace. Vážně? Jeho blbost. No jo, už je to Anubis. Damage jako prase. Lifesteal ne. Pohodička. Ne, já jsem levej. Basica taky asi nehytný. Co to je? Jsi tu jako rozhod zabugovat, jo? Ha. A ty minioni jak tam skáčou prostě. To předtím fakt nebylo. To se mi hodně líbí. Prostě celkově nová arena. Sice asi chvíli potrvá, než se na to zvyknu, protože mi přijde, že je nějaká prostornější teda. Když... Nemusí to jít pravda, ale řekl bych, že jo, že je větší. Tak jo, tak ho nějak rychle dodláme. Ta ultina mi moc nevzala.
Ha. Ten smích je jaký dobrý. Tohle je strašný instakill. Paprsek smrti. Tak si jdem vzít zase damage. Neskoušej vůbec na mě útočit. Tak jo, tak zase ubereme nějaké ty vodíky. Jo, nesmrtelnost říkáš, jo? Nebo CC imunita? Asi fakt ne. Rychlý řešení. Jo, aha, místo Siege věže tu bude tohle. Dobrý. A proběhne spawn. Jo, takže to probíhá tady tím stylem. Vypadá to na finish, necháme tam dojít tamhle toho typka. Naraz vykašlem. Tak jo. A vítězná animačka vypadá takhle. Tak děkuji za shlídnutí, po případě jestli se vám to líbilo, tak dejte like nebo dejte odběr, pokud nemáte, chcete mě sledovat dál. A nebo napište nějaký pěkný komentář a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zdar!